Myslím si, že proč by měla vyhrát, no, tak asi protože bude se všechny nejlepší. Zahušťovaná, nezahušťovaná? Jo, tak to bych si musel zavolat kuchaře. No počkejte, jo a kde? Já se přiznám, já jsem tu svíčku nevařil, já jsem přišel jenom pro tu první cenu. Vy byste majitel, no, jedete pro tu hodnici, to chápu. V pořádku, no. Dobře, no, to se nám úplně jako kuchařům nelíbí, ale dobře. Tak co jde kluci, jak na Jezerce? My jsme podávali svíčkou s karlovarským knedlíkem, smaženou karotkou s celerem. Zahušťovaná ta vaše Zahušťovaná. Jížkou, jo? Víceméně zeleninou, trošku mouky tam bylo. Dobře. A proč by měla vyhrát ta vaše svíčková zrovna právě? Prosím? Proč by měla vyhrát zrovna právě ta vaše svíčková? Tak byla vymazlená, si myslím. No, to už je argument, pádnej. Tak další pán, zaholení. Tak my jsme podávali svíčkou s knedlíkem s obilnými klíčky. A to bychom měli vyhrát, možná protože jsme do toho západu zkoušeli nějaké nový teďka věci, které si myslím, že mohly být hodně zajímavý. A co to bylo? Trochu rozmarínu a jablka. No, výborně. Tak, my jsme podávali svíčkovou s hruškovým knedlíkem a slaninou a vyhrát bychom měli, protože jsme do toho dali srdce. Super, to jsou argumenty. Tak díky chlapi. My samozřejmě přejeme lídu vám všem, ale vyhrát může víte kdo. Jenom ten nejlepší. Jo. A hodnotí to porovná, takže není jistý, jestli to je nejlepší. Jo. Tak, mějte ho rozobruslení trošku, takže předávám slovo hlavní Můžeme si zaspívat to tady. Takže chceme poděkovat tady všem 4 mušketýrům, že se zúčastnili. Hodných bylo 9, takže jim zatleskejte za jejich odvahu, že šli do soutěže. Ještě chci představit porotu, takže to je Milan Rabousek, Asociace hotelů a restaurací České republiky, dále pan starosta Litomyšle, Michal Kortyš a za Asociaci kuchařů a cukrářů Východní Čechy Martin Kudlík a Jarmila Karasková. A Martin Kudlík vám řekne hodnocení. Dobrý den, dámy a pánové, tak to rozdělení cen nechám tady na kolegyni, já vám tomu řeknu jenom pár postřehů, které jsme jako porota měli. Začnu tím pozitivním, děkuji za vaše úsilí, za vaši práci a tady, jak řekl jeden kuchař, za to srdce, které jste do toho dali. A na druhou stranu, myslím si, že kritika je zdravá a kritika posiluje zvýšení výkonu a vyšší laťku, takže dovolím si pár kritických slov. Bohužel ani jedna z těch svíčkových, který jsme dostali jako degustační porci, nenaplnila naše očekávání na 100%. I tak jsme se rozhodli jsme se správně, shodli jsme se na výsledku, který se dovíte později, a konkrétně k věcem, které se nám nelíbily. Za prvý u jedné svíčkové byly přesolené knedlíky, za druhé u další svíčkové byly knedlíky okorové, za třetí jedna ze svíčkových měla vyšší obsah hořčice, když to tak řeknu, byla hodně hořčicová. Za čtvrtý další svíčková byla hodně přechucená kořením, takže ta jemná chuť svíčkový se ztratila. U 2 svíčkových nám chyběla zakysaná smetana nebo smetana. A to poslední, co bych chtěl říct, je, že jako porotcům jste nám dali malé degustační porce, takže jsme se nenajedli. Prostě jste na nás šetřili, jak jim to začíná končit. Takže takové malé shrnutí, ale v každém případě děkuji. Ještě malý jeden poznatek, který měla tady paní předsedkyně. Při servírování, a to je důležitý, byť je maso prošpikované, je potřeba plátek přelít na půl. A to byl jenom jeden vzorek, který jsme viděli. Takže to je za mě vše, pánové. Dámo, máte k tomu ještě něco? Takže předávám slovo. Já bych tady jenom, jestli do toho můžu vstoupit, já můžu, že mikrofon. Ty můžeš úplně všechno. Ano. Protože u nás nikdo neví, co udělá. Tak já jsem jenom... Chcete kluci začít zabít? Já jsem... Chcete ho podnout? Ne, tak samozřejmě myslím, že mně se zase na druhou stranu líbí, když si dokážeme ty věci říct na rovinu, ale měl bych tam jednu takovou...
Na rovinu, jako by bylo dobrý, kdyby tady přišli a řekli, tak hele, Martine, bylo to dobrý, moc hostice. Martine, okoralý kredíky. Ale takový to, jedna byla taková, druhá taková, třetí taková. Pojďme si to říct Ale konkrétně. před, jako publikem se to nedělá. Ne, bylo to Nedělá, dobrý, bylo to všechno v pohodě, ale To si děláme mezi čtyřmi já jsem očima. chtěl říct jenom jednu věc, která mě tam malinko jako vadila, jo. Já si ještě pamatuju, když jsem chodil do učení, když jsem se učil v hotelu Intercontinental Praha, Ano. kde jsem se Tam tě naučil vrátit, jo? v zásadě skoro úplně všechno, z čeho už doposavat žiju a všem jim strašně moc děkuju. Tak my jsme se vždycky učili, nebo starý pan šéfkuchař Štěpán Krátký říkal, hele, šťábou se podlévá a omáčkou se přelévá. Ano. Takže mě to přelitý maso přijde v pohodě. Že mu bylo nepřelitý právě všechny. Přelitý byly. Právě nebyli No právě. nebyly přelitý, jak já jsem vám špatně rozuměl. My nebyli přelitý. Aha, takže to bylo položení do Ano, omáčky. ano. Aha, tak já jsem špatně, vy jste to špatně vyjádřil, nebo? Jenom, Ne, ty jsi to blbě pochopil. je to Nebo jsem to já blbě pochopil. No, jenom jedno družstvo to mě aspoň na půl. Jo, dobře, tak jo, tak já jsem to špatně pochopil. Tak jo, tak. A pak jo, sakra chlapi. Poprčit tohle z toho. Děláme to každý den a normálně, že přeléváme a maso. to je furt to. A my nic, jo. Dobře. Tak vždycky. A teď budeme vyhlašovat od třetího, no, bude to bramborové medaile první. Takže bramborová medaile je hotel Uno Ústí nad Orlicí. Třetí je zlatá hvězda Litovýšov. No kluci. Ty Pan domácí. Rabou si předává poukaz. Kam? Pojedeme? Do Ústí nad Orlicí, ne? A vám Brno. Do Brna, jo? Druhé místo jako loni se Čezerka. Kluci, co furt děláte, jo? Chcete nejít něco druhý, nebo co? Ono to asi vyhrál sakra teďka. A vy pojedete kam zase? Horní Bečva, penzion Staré časy. A jedete spolu, ne, chlapi? Od té strany. Byli to dobře. A první místo Sodexo. První. Gratulujeme. A kam pojedou ze Sodexa? Já bych to viděl, že do Everestu. Pod tím taky pomohlo psát. Ne, pomohlo si, jo. Pěkný, jo. Tak gratuluju, jo. Gratuluju, Martině. Gratuluju. Gratuluju. Gratuluju, kluci, užijte si to. Gratuluju. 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 Já jsem hlavně rád teda, že jsme měli soutěžící a že skutečně i dneska si někdo ve svém volném čase dá tu práci a zúčastní se takovýhle soutěže, takže já vám všem strašně moc děkuju. Nevím, jestli někdo chce ještě něco říct. Martine, ty bys si mohl říct, jaký je to know-how na tu nejlepší svíčkou, když jste vyhrál. No tak určitě nás to těší. Těší nás i reakce strávníků. A to je vlastně největší pochvala. Do srdce, hlavně. A to know-how nám řekni. Jako dobrý základ, jo, hodně zeleniny, nebo jak to bylo? Trošku nám to popiš. Ano, hodně zeleniny, hezky vyrestovat, Slanina do základu nebo bez slaniny? bez. Bez zeleniny. Slanina až nakonec. Ne, Cukr do základu, ne? ne, Hořčice do základu? ne, Ne? Vývar nebo voda? bývá. Vývar. Do houtí. A pečete to s tím masem dohromady v té šťávě? Ano. Ano. Super. Protože svíčková je pečeně. A pečeně se musí pít z základu. Tak super. Moc děkujeme. Já chci říct si nakonec, že jsme byli rádi, aby příští rok soutěžilo více restaurací. A se příští rok přihlásil. Já jsem přihlásil taky, musím tě porazit. No, tak to se ti dost pravděpodobně podaří. To jsem vás špatně slyšel. Ta velká nedbalost, ty.